Krasavice Fautě je ovšem naše původní česká. Zdeněk Kroupár, Jana Petilová a Lancia Fulvia. Zkrátka páni na mezinárodní federaci trošku nedomysleli, protože některá auta to zkrátka studovat nejde. Takže Zdeněk Kroupár, Jana Petilová, Lancia Thank you.
výborně, tak opět se Zdeňkovi Krouparovi vyplatilo vsadit na dámu v pozici spolujezdce. Zdeněk Kroupar je tady s Janou Peťulovou. Jak jsem říkal, jsou to vítězové 3-1. Nádherný vůz Lancia Fulvia. To já už dobře vím. Zdenko, jaký to bylo? Jak se jelo dneska? A jak jaká byla spolupráce s novou spolujezdkyní? Jsme si dali takový tréninkový kolo v Boleslavi na Škoda Rally. Tam jsme se sjeli, no dneska už nám to jenom klapalo. To už jste byli setí dobře. Určitě, bez problémů. Tak moc gratulujeme. A vlastně pořádka domácí Zdeněk Kroupar je Sklatov, jestli se nepletu. A další.